vás vítáme u čtvrtýho videa. Ano. A dneska jsme se rozhodli, že uděláme zase vlog. Jo, přesně. A prej, že jeden holka, nebo nevím, kdo to je, tak kluk, tak mi napsal, že nám teda napsal, že máme natočit někde jinde, tak jsme právě, že teďka skončili ze škole. Ukaž tam školu, jak je velká. No, tam nějak je vzadu. No, tak to bude. A proč ho budu držet já, když stejně se no. No a tak jsme teďka skončili, teď jsme na obědě, jsme se přizuli a teď jdeme, takže nádko. A my vám něco zaspíváme. Jo. 3, 2, 1. Pátá hodina bývá dlouho trpělivá a potom odmíní. Pátá. Konec. Ne. A možná tu písničku znáte, když si napíšete na ty Hrachová, tak to tam můžete mít. Jo, a ještě mám, jak je tam, škola zvoní, po schodech se běží, zvláte se po jabloni, a já zvrží, blázní vejde. To vypadá jak na pousku, ukaž mi to. Mě tamhle vzadu vypadá jak na pousku. A já smíchy umírám, nosí mě pár a Káťa. Já nemírám. Páta, duba, duba, papa. Jo. A vlastně ještě vám chci něco říct. Dneska to fakt vypadá na boušku. Musíš na nám něco položit. Na boušku. A právě jdem ze školy a tohle, že nebude pršet. Jo, protože jsme chtěli ještě něco dělat. Ano, a asi bychom nemohli točit v děstě. Jo, a zítra nebudeme natáčet až v pondělí. Ano, možná. Možná. A v pondělí možná si všimnete, že budeme mít blondětý vlasy, protože jak to je na videu, jak jsme to točili, to třetí video, tak jsme říkali, že si dáme sásku, tak jsme dali a obě dvě jsme to prohráli, takže si musíme obarvit obě dvě na blond. Ano. A k tomu vám chci něco dodat. Musíte jít se mnou bokem. A vlastně, jak vlastně budeme na obarvit na blond. My jsme to obě dvě prohráli v pondělí. Prostě o víkendu se obarvíme. Já mám teď se vědět, že se už barvím. Já taky dám vědět. Vlastně tak fajn a budu blondýna z Londýna, všichni nám to takto budou říkat. Jo, a já už jsem měla blond vlasy, jsem měla poprvé hnědý vlasy, protože ty mám od narození. Jo. No, teď s ní mělo chvilku smusty, no, tak jsem jí měla od narození, tak jsem měla blondětý, potom jsem měla takový fialový a potom teď mám červený, jako trošku dovidět, že jsou blondětý a budu mít hnědý. Tak já vám řeknu, svoji, počkej, já si to podržím, já si musím schovat, já vám řeknu svoji verzi. Tak. Ale fakt, prvně jsem měla hnědý vlasy, potom se Gré říkala, že koupí blondětou, že to vyzkoušíme, ne. Měl jsem srdzato, to jsem se obarvila na srdzato, potom jsem se obarvila na černo, jakože černo-modrá. Na světě je modrá a vlastně potom jsem se obarvila na tmavě hnědou a potom i ještě na světle hnědou. A tady mám tady tmavý, že jo, tady? Mm-hmm. A tady světlý. Takže teď mám takový blbý vlasy, no. Ale na blond jsem ještě nebylo, takže to bude jo, dobrý. Takže když jsi já už jsem měla ten pocit, můj byl hezký. Jako já se bojím, což to bylo, já půjdu na autobuse a jsem vyfocela úplně jinak, jo. S krátkýma vlasama, teď mám ještě další. A tak kdyby něco, tak mědlo prostě si máš tam jméno, tak řekneš, si ti ten řidič to zeptá. Jako, jak se jmenuješ, ty řekneš Martina Večeřová. No. No co, víš co, a to já prostě udělám. Jo. Taky mě jednou řidič nepoznal, když jsem měla blondětý vlasy. Páta, my vám je dokážeme. To je celý město, ohni Tereza. Celý město. A vlastně, já
chci vám ještě něco říct. Pepo? Co jim ještě řekneme? No nevím, tak jdem. No tak jako dávejte nám lajky, odběry, komentáře, sdílení. A prosím hodně lajků. Jo, strašně, jde tam asi tak tisíc lajků, ne? A dole na popisku všichni, dole, no. Tak tam na prostě vlastně... Jsi takový, to bude mě tobě. Jo, tak vlastně vyfotte se nám a ukažte, jaký máte vlastně, nebo nám prostě napište hnědý, střednohnědý, černý, červený, blondětý. No, jako prostě jakou máte barvu. Vlastně, prostě napište nám to. No, a když budeme potom ještě někdy sázku, tak nám napište do komentářů, jakou bysme mohli dát barvu na vlasy. Ano. Jo. Já budu mít furt na blond. Já taky. A vlastně to bude hezky chytat. Na blond. Tak to víš to, Terko, třeba teďka v zásty. Třeba. No. Teď si koukni, že to vypadá úplně na to. Ukaži mi, že to vypadá na bouška. Jo, tamhle to vypadá na bouška, tam je město. A tady je ty vole, co děláš? Má se tady házet s čepičkou a malo mi vole spadla tam, vole. Mám bys mohla mít po ní. Jau. Musíš jít takhle. Čelila se mína, malá blondýna, hlavu ti zamotám. Tristan mluví tak důležitý, všichni se chytili, musíš chytit. Čelila se mína, malá blondýna, a ty máš nejspíš problém. Říkáš o mě, že prej umím jenom hál. Stejně myslíš na mě vždycky, když jdeš spát. A mně stačí se jen trochu pousmát. Už se nebudu sama sebe nikdy bát. I kdybys byl hlupáček, i kdybys byl toj. I kdybys byl hlupáček, další basic boy. Další basic boy. Tak poslouchej, děvče. To je konec. Tak začalo teďka kapat. Jako popr- vidíte, tamhle kupeně někde nahoře je černo. Teď to vemeš ty. Kuchul, vezmu se na to. A zaspíváme se ještě. Jedno, co jsme dneska zpívali. Zaspíváme jim to? Jo. Tak 3, 2, 1, teď. Ne, počkej, 3, 2, 1, teď. Teď. No teď! Zima. Ne, tady to co děláš? Počkejte. Hele, tak hlubé auto tam je. Tak jo. Zima byla dlouhá. Přesto jeden spal, spala tvoje touha a srdeční sval. A teď tobě zase bouchá a jde dál. A byli tak se spal, zpívej dál, kletu zvíří na to. Ty co? Radši jo. Zvíří na to. Terka mi normálně zmizela. Jdeme ji hledat. 9 minut. Jdeme ji hledat. A jo. Můžete mi lidi pomoct, kde je? Já ji teda nikde nevidím. A chtěla bych sem, aby mi ona mě viděla. Teda, aby se mnou já našla. Dneska je fakt nějaká zima. I ráno pršelo. A tím chci říct,
že už začíná zase poprchávat i tady v Letovici. A vlastně děti odpoledne a odpoledne začíná taky poprchávat a to poprchává ráno, ano. A děláme. Povídej se taky s nima, ty jsem si s celou dobu povídala já s nima. Jo. Krásný ráno. No, takže žlutý auto. Žlutý hněd. No tak já jsem ráno vstal. Normálně jsem se zbudila, šla jsem na záchod, jak to dělají ostatní. No a tak jsem si vyčistila zuby, najasnídala jsem se, oblíkla se, vzala věci a šla jsem ven. Jako do školy ven. 13.29. Já se na něco podíval. Jo, podívá. Karma. 10.11 min. Pojď sem. Jo, počkejte. Tady to máš, jak to nabíhá. No, tak to je jedno. Ona něco nevěděla, tak jsem jí to musela ukázat. Tak to už bys slyší. Tak prvně. Jo, a my se domluvíme, že bychom mohli zase u sebe přespat a... A tentokrát Terka uměla a mohli bychom natačit tam. Jo. A já mám dva pejsky a mohli byste je vidět. Jo, jsou strašně rastavení. Už vyrostly. Jedna je holka, jeden kluk, Emma a Max. No. A chtěli bychom vám ještě něco říct, a to je to, že Terka pro mě bude zpívat. Zima byla a já se přidám. Zima byla dlouhá a přes týden spala tvoje touha. A srdeční spal a přesto jenom bouchá a mě teda. A Barry tak se zbal. Zpívej dát, lebo tři promrzí. Hej, to je naše strašně nejoblíbenější písnička, že jo? Jo, a teď začíná. Zima byla dlouhá a ještě mína. Já začnu, čau, já jsem Mína, ty se přidáš. Jo. Čau, já jsem Mína, malá blondýna. Ty mi ukážeš takhle, jo? Jo. Čau, já jsem Mína, malá blondýna, hlavu ti zamotám. Ruku Mína bude nám přijímá, pak si tě namotám. Přestaň už být tak důležitý, všichni si chvíli, musíš i ty. Čau, já jsem Mína, malá blondýna, a ty máš nejspíš problém. Říkáš o mě, že preumím jenom há. Stejně myslíš na mě vždycky, když jdeš spát. A mně stačí se jen trochu pousmát. Už se nebudu sama sebe nikdy bát. I kdybys byl hlupáček, i kdyby byl toj. I kdybys byl hlupáček, další basic boy. Další basic boy. A teď ty začneš nějakou, musíš to držet ty. Jo, takže. A všechno, jo? Jako dáme písničku. Jo, dáme od toho, že byla to